Rok 1908 se zapsal do dějin Lužic tučným písmem. Lužičtí obyvatelé totiž před 110 lety měli novou budovu základní školy a založili v obci tělovýchovnou jednotu Sokol. 110. výročí se věnovala nedělní slavnostní akademie v Lužicích, více už místostarostka obce Lužice Jana Ambrožová. Dnes slavila tělocvičná jednota Sokol 110. narozeniny. A proto jsme ji chtěli oslavit důstojně, tak jsme si pozvali hosty, kteří nám přáli. Byli to lužičtí mužáci, byla to cymbálová muzika neovevská, byli to sokolové z Břeclavy, byly to děti ze základní školy Lužice, členky Sokola, pěvecký sbor z Pěvůlky. Takže ti to všichni připravili takový pestrý program, který by měl oslavit opravdu to 110. výročí, které je na tu historii velmi zajímavé a má pohnutou historii náš lužický Sokol. Úvodním slovem provedl současný starosta nejstaršího spolku Miloš Kadala, který je Sokolem už více než 20 let. Tělocvičná jednota Sokol Lužice má současně 94 členů. Došlo k mírnému úbytku, ale my to doženem zase mladýma lidma. K historii Sokola v Lužicích. Sokolovna se začala stavět v roce 1932, dokončila se v roce 1933. Třikrát Sokol byl nějakým způsobem zrušen, jednou to bylo před válkou, potom to bylo po válce v 51. roku. No a teď vlastně v 96. roku se v Lužicích sešlo pár pamětníků, kteří přebrali sokolský majetek od státu a začali se starat znova o Sokolovnu a o Sokol jako takový v Lužicích. A jaké jsou současné největší úspěchy Sokolu v Lužicích? Největší úspěchy jsou v oddíle stolního tenisu, kde hrají v současné době 4 mužstva a sice neudrželi krajskou soutěž, ale znova tento rok postoupili do vlastně takové střední před krajem do soutěže. Dějiny i přítomnost přiblížila divákům expozice u vstupu do Sokolovny. Přitom byl k vidění i unikátní sokolský prapor z roku 1930. Jehož příběh nastěňuje místostarostka Lužic Jana Ambrožová. Lužický sokolský prapor vyšilo 18 děvčat Sokola s vyšívačkou paní Lidmilou Kotázkovou podle návrhu pana Kani a Jaroslava Dobrovolského. Vyšívali ten prapor 2 roky. Kronika říká, že strávili 1706 hodin vyšíváním. Prapor je nádherný, ale samozřejmě, protože ta historie byla pohnutá jako v rámci celé České republiky, tak v době války druhé světové musel být uschovaný, aby ho Němci nezabavili. Potom, když zemřela paní Lidmila Kotázková, tak ten prapor měla na své rakvi. A protože se zase už změnila doba, že a ten nový Sokol už vlastně po roce 48 zase nepůsobil, tak v té době bylo doporučeno, aby ten prapor se uložil do Hronínského muzea. A tak tam vlastně ležel v depozitáři až do roku 1996, kdy byl lužický Sokol znovu obnoven, získal znovu Sokolovnu, získal svůj majetek a také chtěl získat ten svůj prapor. No, ale není to tak jednoduché, ještě vlastně dnes je zapsán ve sbírkách Hronínského muzea a my ho tady máme jakože zapůjčený, ale všichni členové Sokola by si přáli, aby už se majetková práva i k tomu praporu vyřešila, aby opravdu, když je z Lužic, lužický, aby znovu byl i doma. Program pro návštěvníky oslav 110. výročí Sokola v Lužicích byl opravdu pestrý. Zacvičit si přijeli do Lužic hosté, a to věrná garda Téje Sokol Břeclav, která předvedla sletovou skladbu Princezna republika. To je tak krásná, to je tak krásná, panenka, kterou mám rád, která mi nedá, která mi nedá. Po nich nastupují druháčci z lužické základní školy se stejnou radostí z pohybu jako jejich předchůdci při skladbě noty. Noty, noty, notičky, naučte se dětičky, zpívání vám o tom bude fajn.
a na ně navazují i současné sokolky z pěveckého sboru Zpěvulky. Moderní a plná pohybu byla i ukázka All Stars fitness týmu z Lužic, který v poslední době sklízí spousty úspěchů a umístění na soutěžích. Závěr celé akademie byl tradičně folklorní. Postarali se o ní členové neoveské cymbálové muziky a taky lužičtí mužáci, kteří byli příjemným a pestrým zakončením nedělního programu oslav 110. výročí založení Sokola v Lužicích.